Další super výhra, velký rozdíl nad týmem, který hodně lidí favorizuje mezi tři nejlepší. Tak jaký máš dojmy z toho dnešního utkání? Dojmy zatím hnedka po zápasu takhle super. A samozřejmě víme, že Pardubice patří letos k jedním z nejlepším týmů v celé lize a dokázat je porazit takovýmhle rozdílem pro nás bylo určitě důležitý a určitě velmi důležitá výhra pro nás. Dá se říct, že to byl možná jeden nejlepší výkon zatím v sezóně? No, co se týče výkonů, asi bych neřekl, že to byl náš nejlepší výkon. Podle mě se na tom podepsalo víc věcí na tom výsledku, ale myslím si, že jsme mohli hrát ještě lépe, že si myslím, že to nebyl náš nejlepší výkon zatím. Samozřejmě tam byly hodně dobrých věcí, ale taky hodně špatných věcí, na kterých se musím podívat a zapracovat na ně. Samozřejmě výkon to byl dobrý, ale neřekl bych, že to byl náš nejlepší výkon sezóny. Já jsem měl už v přípravě proti Pardubicím svůj nejlepší zápas. Dneska zase dobrý, tak stáváš se Pardubice tvým oblíbeným soupeřem? Nikdy jsem nad tím takhle nepřemýšlel, ale zatím se tuhle sezónu ukazuje, že zrovna proti Pardubicím mi to nějakým způsobem asi sedí a vychází, tak budu doufat, že to bude jenom pokračovat i v budoucích zápasech proti ním. Pardubice minulý týden hráli docela zajímavý zápasy v kvalifikaci a FIBA Cup, ten dnešní výkon proti ním. Je dobrým signálem před tím naším příštím týdnem a startem ve FIBA Cupu? Tak Pardubice odehrály dobrá utkání, velmi dobrá utkání v té kvalifikaci na FIBA Euro Cup a proti dobrým soupeřům, hlavně pak proti Zaragoze, takže myslím, že to, že jsme dneska dokázali takýmto způsobem vyhrát, určitě nám dodá i více sebevědomí a bude nás víc znát k tomu vítězství pak i v naší skupině a v našich zápasech právě ve FIBA Euro Cupu. Předtím nás ještě čeká páteční zápas s Kolínem pro děti od 10 od rána. Ty už s tím máš zkušenosti, tak jak se na ten zápas těšíš? Těším se určitě. Je to něco, co normálně člověk nezažije. Je to úplně jiná atmosféra od začátku do konce. Hlasitost plná, a když je plná hala, je to úplně něco jiného. Samozřejmě je to ještě speciální tím, že to je dopoledne. Takže se musíme na to pořádně připravit, že to bude trochu jiný než klasický zápas, ale myslím si, že bude skvělá atmosféra a že to všichni užijeme. Ty sám nemáš problém s tím brzkým vstáváním, že to je jako ranní trénink? Tak je to pořád trošku něco jiného než trénink, samozřejmě jako sportovec se s těmahle věcma musí počítat a je to součástí toho sportu, takže není to pro mě nic hroznýho nějak vstávat jako dřív nebo vstávat dřív kvůli tomuhle zápasu, takže bych neřekl, že to nějak extra ovlivní můj přístup k tomu zápasu. Coach, today big win against Pardubice. How satisfied are you with this game? I'm satisfied first of all because of the win. And winning is not only an habit, but it's also very important. And we lost a little bit the habit last week, let's say. And it's good that we kind of tried to get the habit back. And I hope we'll be able to continue this, winning stripe on Friday morning. So next week is going to be ending now, but in a few hours we'll have one more game and we need to be very, very, very connected and very, very locked in. About the game, honestly, I just have a couple of words because they were very, very tired. They played many games last week and they were very competitive playing against tough opponents and they showed it up very well. And they were very tired, honestly, they were very tired and they didn't play their best basketball and were able to score good shots, but also tough shots. And when it happened, they
they didn't have the energy, their tank was kind of empty, and they were not able to keep competing. So I'm satisfied of the win, but still I see the improvements we need to do to get better on a daily basis. And I think it's gonna be our task. The thing I'm very, very happy about is the fact that we wanted to show up in Nymburk, home, against the tougher opponents, let's say, bringing everybody, all the people, on to our side, because I know it's always a job of the team to bring the fans and all the people around on his side. So giving to Radford playing good basketball and so on. So I'm happy we're able to create a very good atmosphere, sharing positive vibes with the people. At the same time, I would like everyone to be on the same page, and my dream is like bringing people on our side so much that even when we will play bad, they will not doubt our effort, but they will keep supporting us, cheering for us, even when we are not playing good, even when we are missing shots, even when we are a little bit tight, because those moments in the season will happen, and I hope that the people all around the club are respecting our effort, are respecting the job we are doing consistently on a daily basis, and they will be helpful when we will need their help. But as I said, it's our job to bring everybody on our side, and I think this night we kind of did it. Mm-hmm. And today's performance against team who had like bigger ambitions, and there was really good opponent to Zaragoza last week. Yeah. It's good signal before start of the FIBA Europe Cup next week. Let's see. As I said, we need to be happy for the win, but we need also to give the importance that this game deserves. Not too much, and we just focus on the next game. Next game is in less than 48 hours, and that's our target. Then on Friday afternoon, we start thinking about the FIBA Europe Cup and so on. But we think about like every single game, every single practice. We want to show up the best version of ourselves on a daily basis. And Friday game is four kids, 10 at morning. Yeah. How are you looking forward for this game, and how tough is for you to prepare for this game? Like, honestly, I know a lot of my colleagues, sometimes they say, hey, we cannot prepare the right way. I mean, I think generally speaking, that the reason why we do this job, and the reason why we are paid to do this job, is to give a nice enjoyable show to the people. And if playing at 10 in few hours is gonna be good to bring here a lot of kids, a lot of people, and give them joy, that's great for us. And we will simply try to recover as soon as possible and show up the right way, because that's the reason why we do this job. Dino, dnes je z toho vysoká porážka. Co bylo její příčinou? OK, skončilo je to, kolik je skončilo, protože na koncu nechtěli jsme, da se nějaký hráč z základné pětky zraní, ale myslím, že každý hráč musí mít víc odpovědnosti do konce zápasa, protože ne každýkrát budu mít tolik minut na hřištu, jak neukážu odpovědnost v útokové obraně. Myslím, že od začátku zápasa Nymburk je byl lepší, gratuluju jim proto, ale jak se zranil Šterba pod košem, museli jsme změnit trošku rotace, speciálně protože Šafarčík je hrál sa teplotom, a to je důvod, proč od začátka třetí čtvrtiny do konce zápasa nehrál. Tak museli jsme bez toho hráče malo změnit rotace, ale stejně není to důvod, da máme 16 doskoka mi na zápas skončil minus 34. U toho Honzy Šterby, je to jenom podvrklý kotník, nebo? Je kotník. Takže nic vážného jenom? Kotník je otekl, tak uvidíme, kolik dlouho budeme. Uh-huh.
Je možné, že se na týmu trošku projevilo to zklamání, protože jste byli proti Zaragoze blízko k velkému překvapení a že teď trošku tým bojuje s nějakým zklamáním vnitřním? Pa, určitě dali svou chybu, co jsme odehrali ten zápas v neděli. Myslím, že to je obrovská chyba, protože ty další soupeři nehrali jsou pro víkend. Hráli jsme po 3 dny, jak jsme se vrátili z Švédské, určitě neměli jsme stejnou energii, jak jsme měli tam. Potom jsme odehrali dnes zápas pro tu silnega soupera, jak je Nymburk, bez jednega hráča od začátka, a potom drugi neměl možnost da hra drugi polčas i na koncu vypada to tak špatně, ali musím, kluci pracuju dobře na treningu, trenuju dobře, to su velmi, velmi dobri kluci sa kvalitnim jako charakteristikama, a určite, že na dalším zápase budeme lepší. Nymburk s takovýmhle výkonem má šanci v evropských pohárech? Určitě tam jsou týmy, tak zkušenost, jaký mám, my tam jsou týmy dost větší, speciálně pod košem, tak určitě bude, mají kvalitné hráče a size jako na pozici 1, 2, 3. Myslím, že mají kvalitu, ale pod košem tam jsou dost větší pivoty, než co jsou tady v Českoj lizi. Myslím, že to možná jeden problém, jaký bude mít. Určitě má kvalitné super, jak jsou Bašek Šehir, Mornar, a stejný je ten tým z Azerbajdžana, velmi kvalitní Sabah Baku, jaký vyhrál turnaj ve Makedonii, tak nebude to jednoduchá skupina, ale doufám, že budu postupit dál. Dneska to nevyšlo, bylo to už kvůli tomu začátku, nebo co vedlo k té vysoké výhře Nymburka? No tak asi ze začátku to bylo asi 7-0, no, možná Nymburku pomohlo, ale celý zápas jsme byli bez, mně se zdalo, bez takové bojovnosti, neměli jsme vůbec doskok, nechávali jsme je doskakovat lehký potom koše z druhých šancí, takže to se pak těžko hraje a výsledek je takový, jaký je. Ke konci toho poločasu zvlášť díky tvým trojkám a Petřovi trojkám se trošku chytli, dotáhli jste se a pak ten nezachycený zase druhý poločas vedl k tomu, že to bylo, že se uskočil jakým rozdílem? No, to bylo to samé, že to bylo asi o 20 bodů, pak jsme to stáhli o 8 a pak začal druhý poločas a nechali jsme asi šňůru 9-0, že se pak těžko hraje. No, takže tak. Čiže ty dvě poslední porážky, že to je to únavou, co jste měli z toho minulého týdne, z toho cestování a z náročných zápasů, nebo je tam možná i trošku jako zklamání, protože jste byli řekněme blízko docela velkému překvapení? To nedokážu říct, nemůžu mluvit za všechny hráče, ale je to takový jako těžký, samozřejmě jako cesta, nemůžeme se vůbec vymlouvat na tohle věci. Pak jsme hráli zápas v Soustí doma, co jsme se nechali přejet, to pak psychicky taky je horší a teď řekněme v Nymburce rádoby to samý, no. Musíme se oklepat a začít víc přemýšlet a být v klidu, než doteď.